Čau, vítejte u hororové hry z druhé světové války, nebo z druhé světové války, a my jdeme na to. The war was one of the most horrific ordeals of my entire life. I did things no man should ever have to do. I thought when it finished I would be going home, far away from the jungle. How wrong I was. My problems were only just beginning. Looking back now after all this time, I have so many regrets. I only wish I could have done things differently. There are decisions I should not have made. Actions I should not have taken. I regret nothing more, however. What happened in Burma? So I'm holding back your leave, old boy. There was a spot of bother in the jungle. We lost contact with 7th Armored Brigade shortly after they were deployed. We heard it was in Coldstream. If you pop by for the last of us, let me smash it. So wait till you're here. Try and find out what ever happened. Takže ocitáme se v Burmě v roce 1945 a jak jste si mohli všimnout, tak hra se jmenuje Failing Sun 1945. Fakt, co to je? To je Jurský park nebo co? OK, tohle to asi není v pořádku. Jako nevím, buď to natočím jednu epizodu, nebo natočím celou sérii, ale... Zatím fakt nevím. Zatím se mi první věc jako bugla. Protože se tam zase u toho tanku někde. A jestli to bude mít buggy, tak fakt to natáčet nebudu. Co to je? Mrtvej voják. Aha. OK. Je opravdu mrtvej. Ale hejbe hlavou. To zase tak vážný nebude. Aha, já mám... Ah! Jsem se lek. Dořitě. Co to bylo, do háje? Tak teď jsem se fakt lek, teda. Co to baterka, jako nic? Aha, já mám baterku. Utít tady tudy. Jsou nějaký mrtvoly. Ale podle mě ho jdu blbě. Proč jdu tam, odkud jdou ty nejhnusnější zvuky? OK. Tak asi nějak přes to budu muset projít, ne? Jako žádný enemies. A co mám teda tu pistoli? A tady nějaká pistol, zaražená v písku někde. Co to je? To se fakt obžinul dinosaurus nebo co? Jež to bude nějaká hrozná tragédie, už to vidím.
Okay. Fuck. Proč si myslíš, že se teďko mám leknout? Jako co to má vejít, jako jdu znova? Mě to někam teleportovalo, nebo co? Nebo teď se mám leknout? No. My God, what happened here? Jako asi tady nestalo nic hezkýho. Já slyším zombík nějaký. Tady budou fakt zombíci. Fakt ještě někdo dělá hry se zombíkama? OK. Já už myslím, že už to je doslova mrtvý téma. Tak, pojďte. No jo. Jeden náboj do hlavy, OK. Z toho moc dlouho nevydržíš teda. Aha, tak to byl... Aha, tak ne, tak... Hele, to se mi nějak nechce líbit, já už mám náboje skoro v háji. Doufám, že byly jenom dva. Look at this place. Když mě fascinují ty skip scény. Když se to najednou sekne, tak vás to někam přesune do nějaký další lokace. Tak mám 4 náboje, s tím udělám velký prd. Možná ani ne ten prd. Kde tady najdu náboje? Už tady je zase nějaký hnusný zvuk. Možná... Co to je? Co jsem to teďkon udělal? Pan Cable. Nice! Já jsem někde sebral náboje, nevím kde. The fuck. Musím tam jít. Mám 8 nábojů. Podle mě mi to dalo ty náboje jenom proto, že tady budou zase zombíci. Bojím se hrozně moc. Úplně děsivý. Promiňte, že vám kazím takhle jako to napětí, ale... Tam víš, bla bla bla. Jako... To jako od nich nemám žádný náboje, nebo co? Tady jsou 4 bedny nábojů. A já z toho nemůžu vzít ani jednu kulku. Výborný. Výborná hra. OK. Aha. Tak ze 3 náboje to mě opravdu vytrhne. Děkuju, že jste se tak slitovali, že jste mi dali ty 3 náboje. A jako opět další teleport. A jak bych se neříkal. Když tady jsou se někde zombíci. To ne, tohleto. Co je do pytle? Další náboje někde. Jako tady ta místnost je úplně zbytečná místnost.
co to tady je. Nechápu. Výborné zpracování vody. Ty budou žít ty zombíci určitě na 100%. Nebo ne? Tak ne. No, asi skákat nebudu do toho. Tady někdo hodil šavli teďkon. Se někdo vyzvracel. Další útok, určitě, další zombík. Ale tohle ne. Taká džungle. Se někdo brání ještě? Zde na mě vyběh nějaký Tarzan z džungle. Tak tohle to celý fakt točit nebudu. Tohle to je s prominutím těžká tragédie, tahle ta hra. To snad nekomentuji ani. Co to je za zvuky hnusný? Aha, já to ani nemůžu obejít. Jako pět teleport. OK. 8 nábojů, nevím kde jsem vzal ty 4. Ještě se kouknem, kdyby tady náhodou bylo. Nemůžu se vrátit, aspoň jedná výhoda. Proč myslím, že zase na mě někdo vyběhne tady? Tady se bránila ta jednotka. Ani ten kulomet nemůžu vzít, super. Nikdo tady nemá náboje, super. Vidíte v realitě. Nemůžu si vzít ani jejich zbraně. Všechno vystřílet do posledního náboje. Ani ten tank nemůžu. Fakt super. No comment, tohleto. I guess this is the only way forward. Je zavřeno! Bože. Tady znásilňuje stůl nebo co? Okej, co tam je zase zajímavého? Něco jsme našli tady neuvěřitelného. A prostě blbosti. Proč se... Haha, tady zabili taky toho mutanta jednoho. Good work. Okej. A kde my máme 11 nábojů? Tam je někdo v té trubce nebo co? No tohle to je... No tak pojď!
Střílím mu na hlavu! Viděli jste to, střílím na hlavu! A stejně až čtvrtý náboj. To je těžká demence tohleto. Teleport. Pro velký úspěch. OK. What on earth happened down there? Co tam dole stalo? No to se podíváme brzo. He must have been attacked from behind. Jo, že na ně musel zautočit někdo. To zad nebo co to říkal. Nějaký plyn, abych potřeboval gas mask. OK. Mi to asi nic nedělá. Nevím, tato ta hra teda. Chlapci a děvčata, tohle to je těžká tragédie. Opět bedna munice, ale ne, já z toho nemůžu vzít ani náboj. Super. Teďkom fakt vím, kam mám jít. Ty jako má bejda. Kudy mám jít? Jsou samý jetel. Samý jetel tady je. Opět stejně dobrání. Ježiši. To find some way to fix the lift. Ne, nikdy se neválej náboje. Ale psací stroj, ten je hodně užitečný. Co si dělají prdel? 50 lékárniček tady najdu, který vůbec, ale vůbec nepotřebuju. A... by tady byly náboje. To vůbec nikoho nenapadne. Šest nábojů mám zase. Jako... tohle si nezaslouží komentář ani snad. Aha, tady jsem přišel. Okej. Okay. Kam dá ten klíč, jako tohle to má být výtah, ne? Aha, který nefunguje. Tak to jo. Neříkejte mi, že ho budu muset zprovoznit. Já tu lékárničku nepotřebuji, ať se místo toho objeví náboje. Jaj, to je retardace. No, konzerva otevřená, ale bude hodně platná. Jo. Co bylo, dvaje? Hopefully that fits the lift. To jako takhle opravil ten výtah, jo? OK. Tak to je pan výtahář, teda. Takže to vypadá nějaký testování na lidech s obživly a podobně, prostě opravdu zajímavý koncept. Že výtah by měl... Tam ani nevstoupím a už jedu vý výtahu. Šest nábojů. OK, 4 budu potřebovat na zombíka. Sakra! Tak první smrt. OK, to je to, jak jsem se vysmíval tý. Já zkusím jednu věc. A tady jsou další náboje.
Zkusíme jednu věc. A to, jestli jsou ty zombíci debilní. Aaaa, nejsou debilní! Já jsem se lajk úplně hrozně. On na mě vyskočil, já myslím, že jsou, že... Oh. Já myslím, že jsou tak debilní, že jako... Že za mnou nepůjde na tu bednu, jo, ale... Překvapil. Okej, okay, nikdo nemá náboje. Ani chodit po schodech neumí. Sedm nábojů. Se potýkám s dnešním problémem nedostatkem nábojů. Jako chápu, že teď to jako hodně letí ve hrách, že máte minimum nábojů a musíte prostě přežít, jo, ale... U tady té hry, kde člověk míří pořád na hlavu a stejně se nestrepí, tak mi to připadá docela vtipný, ten nedostatek nábojů. Jeden náboj jsem si sebral, krásná práce. Sakra, kam mám jít, do háje. Aha, jde asi do věže. Tak jsme se tady hezky obešli, můžeme zase pokračovat po schodech nahoru. Těch tanků tam dole. Co to je do háje? Co mě to hitnulo? To si dělají prdel, ne? Proč střílim? Jako... To je úplně... Nepochopím tohleto. Ok, zase tam někdo zase brání a já zase nikoho neuvidím. Jenom ty zvuky uslyším, pak přijdu a zase budou všichni mrtví. Co tady bylo? Ok, já jsem zase tady slyšel nějakého zombíka. Tam asi ne, když tam je textura. Já mám 86 zdraví. A vypadá to, jako kdyby byl polomrtvej. Další továrna. Musela být velká operace, OK. Jako by se ta lékárnička hodila teda, jo, ale jako... Jako nepochopím tuhle tu hru. Co to je tady zase? Kufr nějaký jsem... Jako jsem musel lék trošku. Proč si myslíš, že se mám teď leknout někdy? Lekárnička. Aha. A co jako teďkon? Come in. I need immediate support. Is anybody receiving? Please, come in. What the fuck? Já mám teďkon 112 sekund se tady bránit, nebo co? The drop point? You're having a giraffe. It's overrun. Minuta. I need reinforcements, air support, anything. Just make your way there. Okay. Co to je? Doháje. 1.5 minuty. Ještě
Určitě to je kulomet. 75 minut. 69 sekund. Skáče po jedný noze nebo co? Rychle! Jak se otevřete dveře? That was horrific. Tak já měl nějakých 160 nábojů, jako mám zase 21. Okej. What the fuck, co je tohleto za hru? Mi to vzalo náboje? No comment. Ach jo. Jako já nevím, kudy mám jít ani. A jako dalo mi to nějaký náboje, to zase jako jo, nebudu si stěžovat jenom, ale mohli být teda milejší. Soulek? Hrozně jsem soulek. Nevím, kde se tady vzal. OK. To si dělá fakt prdel, ne? Nejenom, že chodí po texturách a pak jako... Tam je fakt člověk nečeká. Tohleto je fakt špatný. To je tak špatný tohleto. Já už jako doufám, že... bude nějaký konec nebo něco takovýhle. OK. Co to tady za dveřma? Make your way to the extraction zone. The Intrepid departs 0600. I repeat, HMS Intrepid departs 0600. Tak ještě dám poslední kousek nějaký. Že chce loď, aby ho tu mohl zmizet, no tak to asi každý. Já bych potřeboval taky asi kulku do hlavy, abych mohl zmizet z téhle hry. Protože tohle to ne. Ale víceméně člověk aspoň nutí, protože ho zajímá, jaká kravina bude ještě následovat. To hrát jako dál, jo. Podle mě jdu zase blbě, ne? Co si dělaj prdel, to už je jako konec hry?
Já jsem tu hru dohrál. Jako vážně. Ne, to ne. Tak to bude všechno z tohle videa. Já už musím z téhle hry fakt vypadnout, protože tohle to byla katastrofa. Takže díky za sklenutí a zatím čau.